This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purpose only. Tak zazvonil zvonec a to je konec. Buchara by zhodnotila asi takto, pracovně mu není co vypnout, ale jinak jsou s ním samé potíže. Bližší info k problematice vám také může poskytnout strejda Googlíček, tetička Wikipedoložka anebo táta YouTubeíček nebo mamka Darkwebka, dokonalá jsem jen já hákerkoložka, redaktorka, doktorka, Zorka Horká, protože jsem chladná blondýna. Nejlépe nic nedělejte, neopakujte a potom ani nic nedojebete, neposerete a také to neodserete. Na všechno je třeba odborníků. Nezapomeňte odběr, like a zvoneček. Děkuju, tak zdar jak svině.